zdravím všechny hrdiny YeahCoach a investory a ty, co podporují YeahCoach v tomto upgradeu, který má v sobě veliké překvapení z pohledu čínského znamení a mnoho dalšího. Pojď se podívat, co jsme pro tebe v tomto upgradeu, příjemném upgradeu, připravili a který já považuji jako dárek k narozeninám, jeden z nejhezčích, jaký jsem kdy dostal. Tak pojď. Tak první, na co kliknu, abych ti ukázal novinky, tak je profil. Tady vidíš, že v profilu máš upravit, na to klikni a tady přibylo několik okýnek. Myslím, že muž, žena, transexuál, to už tady bylo. Potom zaměření heterosexuální, homosexuální a je mi to jedno, tak to je taky novinka. Potom, jestli jsi zadaný nebo nezadaný, zadaná nebo nezadaná. Dále, kvalitní přátelé, jestli hledáš kvalitní přátelé aktivně, anebo vážný vztah. Takže to taky může být pro uživatele jako už důležitý. A to, na co jsem se těšil jako nejvíc, tak je čínské znamení. My chceme mít tady čínské znamení, astrologické a ještě indiánské. A tohle je takový jakýsi dárek k mým narozeninám. A já jsem si přál vlastně mít zde nejprve čínské znamení, protože Číňani to studují už 5000 let a já osobně se tomu věnuju 13 let. A co se týče vzájemných vztahů, takových těch intenzivních, ať už pracovních, anebo partnerských, tak ty jejich předpovědi těch vztahů pasují téměř ze 100%, což je pro mě neuvěřitelný. A co se týče lidských povah, tak tam zaznamenávám 80 až 95% shody. A proto čínské znamení a horoskopy uznávám, protože třeba člověk jako jsem já, anebo člověk jako si ty, se narodí podle tady těch čínských horoskopů, tak se narodí jednou za 30 nebo za 40 let. Takže já jsem krysa neboli myš. No a tady si dáš uložit a teď ti ukážu druhou novinku pro dnešek a poslední, a to je sice stránku komunity. Podívej se na to, je nádherná, jsou tam zajímavé informace, ale hlavně já ti ukážu filtr. Podívej se, hele, muž, žena, transexuál, tak to je takový normální, nezadaný, zadaný, tak to už je lepší, hledá kvalitní přátelé, anebo vážný vztah, tak to je super, to vůbec už dnešní sociální sítě nemají. Sexuální orientace, to je podle mě taky důležitý, si myslím. Čínské znamení, to je pro mě úplně nejdůležitější, protože pro mě osobně nemá smysl si začínat vztah s někým, kdo není buvol, nebo drak, anebo opice. To ostatní už bude průměrný, podprůměrný, anebo katastrofický, už předem daný. A věřte mi, já to studuju 13 let, funguje to na 100%, téměř 100%. Takže proč bych se zdržoval a hledal někoho jiného, než toho, kdo vlastně ke mně pasuje nejvíc, kde mám největší jistotu toho, že tam nebude docházet k nějakým negativním dlouhodobým potížím v tom vztahu. Například pro mě kůň je naprostá katastrofa, my spolu vydržíme pár hodin, pár dní, ale tam to končí, jo. Tam jsou takový konflikty, které se mi osvědčily už tolikrát, že prostě mimochodem kůň je velmi sexy, jo. Ještě ke všemu, takže je to taková past. No a tady to čínské znamení mě už vlastně předem chrání a předem mi říká, hele, tady tohle to bude fungovat, toto ne. A já tomu věřím, protože si to ověřuji na různých lidech, známých, neznámých a na sobě už 13 let. Normálně, co se týče vztahů, intenzivních, pracovních anebo partnerských, 100%, téměř 100%, takže není o čem. Dále, jestli jsi YeahCoach jako autor, jestli hledáš pouze členy svého týmu, anebo si chceš vyfiltrovat toho, kdo nabízí služby. Toto ti vyfiltruje toho, kdo si určil ve svém profilu polohu, takže pokud tam dáš do 5 kilometrů, je to do 5 a tak dále. A teďkom pozor, to, co nemá nikdo na světě, opakuji, toto nemá nikdo na světě,
jediná sociální síť, nikde na internetu toto nenajdeš. Ať už si zde zaklikneš cokoliv tady z těchto filtrů, tady si je seřadíš podle toho, kdo nejvíc pomáhá, nejvíce účastí v pomoci. Podívejte. A tady vidíte právě do tváří těm, co pomáhají úplně nejvíc a na který se můžete spolehnout. Dále filtr, nejvíce účastí, nejvíce věnovaných darů. Pojďme se na to podívat. Podívejte se na to. Pokud z těchto lidí někdo mě někdy požádá o pomoc, tak je mě ctí mu pomoct a dám mu klidně půlku majetku. No, tak to zase ne. Dále seřadit dle nejvíce přečtených článků. Tady, dámy a pánové, vidíte potenciálně nejvíce vzdělané lidi. To prostě je daný. Jako jo. Pokud oni přečtou tolik článků, tak musí být jasný, že to má na ně nějaký vliv a že se dá předpokládat, že budou patřit k nejvzdělanějším lidem ve společnosti, tak to prostě bývá. No a co tady máme ještě? Nejvíce záznamů v Kompasu. Tito lidé budou mít největší úspěch. Je to prostě daný. Pokud tito lidé hodně používají Kompas, tak je už předem daný, že je nevyhnutelný, aby měli úspěch. To je prostě tyto lidi nečeká neúspěch, protože používají Kompas. Kompas samozřejmě znamená tady tyto nástroje. Jo. Dále, co tam ještě za filtr samotného, mě to zajímá. Nejvíce splněných výzev nebo nejvíce přidaných komentářů, tak kdo pak nejvíc komentuje, pojďme se na to podívat. No jo, je to tak, vidím je tam pořád. Takže to jsou novinky z tohoto týdne. Užijte si je, protože nikdo vlastně tohle, co jsem vám ukázal, nemá. A těšte se na to, co bude příští týden, protože tam taky hodně zabodujeme, protože budeme spouštět služby. Služby, to znamená, že úplně každý si tam bude moct hledat práci online, práci na vedlejšák, práci hlavní, nabízet svoje služby, nabízet svoje produkty a tak dále. Takže ostrá munice, tomu říkám. Už to nebude o tom, hele, pojď do YeahCoach, protože děláme dobrou věc, pomoc a dary a tak. Ale bude to o tom, hele, pojď do YeahCoach a pojď u nás získat nový klienty. To bude YeahCoach. Tady platí pravidlo, buď vyděláš, nebo ušetříš. Takže teďkom už to bude do konce roku jeden velký koncert, bude přibývat jedna věc za druhou, ty věci, o kterých jsme snili a o kterých není pochyb, že vlastně jsou nám třeba i finančně přínosem, nejenom emocionálně. No, takže kdo jste ještě neinvestoval, radím investovat, protože už to budeme úplně uzavírat. Nejdřív jsme to stáhli z veřejné nabídky a teď to budeme stahovat úplně. Takže určitě neváhej, protože letíme ke hvězdám. No a to je z mé strany všechno a já se jdu s váma rozloučit zase ven do toho dramatického počasí. Takže mě nezbývá nic jiného, než se rozloučit mými oblíbenými slovy, a to sice, že společně jsme navždy silnější, aneb jeden za všechny a všichni za jednoho. Ahoj!